Ahoj moji drazí a milí, zdravím vás u nového videa a tentokrát docela dost pohodlně usazená, protože jsem si říkala, že to bude takové povídací, pohodové video. Já mám kafe vypitý, vy si kafe vemte nebo čaj a pustíme se do toho. Já se tentokrát pokusím mluvit pomaleji, než je mým zvykem, nebudu tolik drmolit a prostě ať je to video dlouhý jak chce. Teda asi tak zhruba 20 minut maximálně, protože víc nemám na kartě místa, ale dobrý. Já jsem se rozhodla natočit další rozumování, protože tenhle formát vás celkem dost baví. Na minulé rozumování bylo milion ohlasů, dobře milion ne, ale hodně. A myslím si, že je to video, které má co dát, co předat. A není to jen prostě takový, co jsem si koupila, nebo objednávky z Aláče a tak. Mohlo by vás to třeba nějakým způsobem inspirovat, a nebo by vám to mohlo dělat společníka při něčem? Uvidíme. Já jsem si tady napsala zase cosi, co bych vám chtěla sdělit. A v tomhletom videu bych se chtěla zabývat hubnutím, respektive mým hubnutím, mýma zkušenostma a takovou kapitolkou, rozumováním o volném času, práci, vydělávání peněz a tak dále. Začala bych tím hubnutím. Rozhodně to není to, že prostě jsem se zbláznila, mám nějaké předsevzetí, je leden a já teďka naběhnu do fitka a hubnu prostě od 1. ledna a vydržím to aspoň 30 dní. To vůbec. Asi jak jste si všimli nebo zaznamenali, pokud mě sledujete častěji, tak můj proces hubnutí nejenže teda celoživotní, ale jak i taky z úspěch zhruba cca 10 kg dolů mám od loňského tuším března, dubna, mohli jste to vidět v tom souhrnu mého roku 2017. A takže to není prostě, že hurá, je leden a něco za sebou dělám. Vůbec ne. Dneska ráno jsem stoupla na váhu a musím se poklepat na rameno, že z těch zhubnutých zhruba o 9-10 kg se mi vrátilo jenom kilo a to počítám vlastně svátky, Vánoce a tak dále. Takže jsem poměrně nadšená, že jsem zimu v uvozovkách přežila, ještě samozřejmě zima není u konce, mi tady šmidlá cosi, že jsem zvládla jako jenom s kilem nahoře a mě čekají zhruba za 5 týdnů narozeniny, kde to bude taková party ve stylu 30. let, gangstru a podobně. A ráda bych do té doby ještě dala 4 kila dolů, protože tím prolomím jistou hranici, kterou vám tady rozhodně říkala, nebudu prostě nějakou hranici, kterou chci prolomit. A tím, že to tady říkám veřejně, tak si na sebe veřejně a schválně pletu bič, abych to zkrátka dodržela. Jak jsem teda hubla? Věřím, že se najde spousta lidí, co mi řekne, že to dělám špatně. Nicméně já za svůj dlouhý hubnoucí život, protože jsem to zkusila už hodně, jako já jsem někdy zkoušela nějaký drastiárny, ale zkrátka už jsem vyzkoušela ledasco a já jsem chtěla přinést knížku, pro kterou teď na to nejdu, ale je to knížka Jeste, nejeste, jeste a objevila jsem prostě loni kouzlo přerušovaných půstů. Neříkám, že se nějak extra postím, neříkám, že úplně vynechávám jídlo, nicméně přišla jsem na koncept 3 jídel za den. Dříve jsem jedla prostě 5x, protože ty všechny koncerny, obchody, fitness programy a já nevím, co nám nutí, aby jsme zkrátka prostě pořád jedli aspoň 5x denně, po malých dávkách, blá, blá, blá. Protože nikdo neviděl na tom, aby vám řekl, nejeste. To jako na tom se nevydělává, že jo? Prostě potřebovám svoje nějaké koktejly, doplňky, tyčinky, pičinky, nevím co všechno a potřebuji to do vás dostat. Takže já jsem po přečtení téhle knížky a po nastudování dalších možných článků zjistila a na sobě zaplikovala, že jím 3x denně. Snídám zhruba okolo, pokud byl běžný pracovní týden, ty víkendy jsou také, všichni to známe, tam režim, nerežim. Většinou snídám o 6:30, obědvám o 12:30 a zhruba o 5:30, no, kolem 4:00, dejme tomu, večeřím. Vyhovuje mi to, jím takřka, co se mi zamane, samozřejmě nejím nějaké hrozné prasárny, ale jím prostě normálně, nemám z toho nějaký špatný pocit, co jím, klidně si potom i dám sladké a tímhletím stylem ty kila šly hezky dolů, samozřejmě jsem k tomu přidala sport, běhala jsem, chodila jsem na hýt a tak dále, kolo, co si představíte, uvolnila jsem hlavu.
Já si myslím, že to hodně o psychice. Samozřejmě nemůžu ležet na sedačce, rvát se koblihama a říkat si jsem hubená, no tak to fakt nefunguje. Ale pokud to jídlo budete jíst s láskou, nebudete si ho vyčítat, nebudete se nějak jako poprasit, od všeho trochu s mírou a žádný extrém, tak nevidím důvod, proč si nedat téměř cokoliv. Ano, nějaký zákusek, tak si dám půlku nebo jeden, ale nesním tři. Dám si kousek čokolády, ale nesežeru celou tabulku, že jo. Takže tak. A ještě k tomu jezení třikrát denně jsem chtěla říct, že podívejte se do historie, kdy lidé jedli tolik jako teď, kdy měli tolik jídla, tolik pití, možností a tak. Většinou se najeli prostě ráno, šli na pole, najeli se večer, tečka. Nám je hrozně podsouváno, že jako nejhorší nepřítel hubnutí je hlad nebo cokoliv. Ale jako sorry, já neříkám, že máte hladovět, vůbec ne, ale když jednou za čas budete mít hlad, on ten svět nespadne. Naopak pro tělo je lepší mírný nedostatek jídla než šílený nadbytek. Prostudujte si nějaké články, studie. Tělo samo dokáže ledasco vyléčit. Když máte třeba horečku, tak nechce zpracovávat potraviny, nechce neustále trávit, chce bojovat s tím virem. Není to nezdravé pocítit hlad nebo jíst méně. Teď říkám, nesměřu do nějakých anorexí, bulimí, extrému, ničeho, ale tak jako budete jednou hladní, nebo jednou nějaký jídlo vynecháte. A já jsem dřív měla v hlavě nastavený, že to hrozně špatně, že hned to další jídlo, co si dám, tak se mi okamžitě uloží do tuku a prostě je to katastrofa největší, ježišmarja, jsem měla hlad. Ale ono to tak jako není. Říkám, podívejte se, kdy lidé měli tak obrovský přísun potravin a my na to jednou jako dojedeme tady, na tu přežranost a tak dále. Naši předkové to tak neměli a když si vezmete tak všechny takové ty dietky a ty domácí věci, všechno, my se všechno stejně vracíme k našim předkům. Takže uvědomme si tohle a neprožívejme to v takovém smyslu, jako že teď jsem se nenajedla a je to katastrofa světa a teď to nemám takhle vyvážený a navážený. Já doufám, že jsem vymáčkala to, co jsem chtěla. Zkrátka, neříkám, abyste hladověli, ale když vás ten hlad potká, nic se nestane. Jsem tam vynechání jídlo, nebo třeba celý den si dát bez jídla, taky není špatné, jsem tam nějaký půst. A oni ti naši předkové nebyli hloupí, oni se taky postili, nejedli tolik, neměli třeba tolik masa, a to pozor, já jsem masožrout, jo. Takže tak, už zkrátka nejím pětkrát denně, protože jsem měla pocit, že jsem jenom rozežraná, nedokážu udržovat malé porce, protože prostě pro mě malá porce to je jako kde nic tu nic, akorát mě to navnadí ty buňky a já bych chtěla dál a nemůžu. Pak mě to způsobuje černé svědomí a tak dále. Takže to je věc. Začala jsem třikrát denně, začala jsem se hýbat a začala jsem jinak přemýšlet. Začala jsem se mít ráda, začala jsem se chválit. Odpoutala jsem se od toho lpění, že musím teď zhubnout. Odpoutala jsem se od čísla na váze a neříkám, tohle to je podle mě asi snad to nejtěžší, protože to jídlo nějak uhlídáte, donutíte se třeba hýbat. Ale ta hlava, protože když se ulpíte na tom, že prostě máte, já nevím, plácnu metrák a teď ho hrozně nechcete a nemáte se rádi, že se budete mít rádi, až budete mít třeba nějakých 80 kilo nebo třeba míň, tak to už je celkem špatně. Já i teď jsem nastavená tak, že i poděkuji svému tělu, jsem nadšená, že můžu chodit, že mi slouží. Není to samozřejmě moc, ne každý má to štěstí. A třeba dneska jsem s dětskama cvičili zumbu a hrozně jsem si to užívala. A je to i o tom si to užít. Potom i to jídlo si užít, s láskou je sníst a hlavně s láskou přistupovat sám k sobě. Rozumování. A napište mi určitě, jak to máte vy, jak se zbavujete kil. Já říkám, chci ještě něco dát dolů. Nebudu tady úplně konkretizovat svoji váhu, ale moje tělo třeba je spokojené na váze, která pro někoho je zvláštní nebo vysoká, ale tam se já cítím dobře. Já nejsem stavená tak, že by ze mě někdy byla nějaká vychrtlina nebo že by byla nějaká hubeňoučka. Měla jsem jedno období, kdy jsem měla opravdu nízkou váhu na mé poměry, ale to bylo období, kdy jsem opravdu hodně málo jedla a opravdu hodně sportovala. Takže to bylo takový režim, který je naprosto neudržitelný. Tudíž
Je potřeba se dostat někam tam, kde se vycítíte dobře a jste schopni to udržet. To stejné s tím jídlem. Klidně jste pětkrát denně, klidně jste třikrát denně, ale nastavte si to tak na něco, co budete schopni udržovat. Když to budete manicky vážit a neustále se v tom babrat, hrabat, bude vás to víc stresovat, tak jako uvědomte si, jestli to udržíte. To stejné diety, to stejné koktejly, tohle já třeba jako neuznávám, protože většinou slovo dieta je pro mě takové, že odseď, podseď držím dietu a pak už se vracím do normálního režimu. A nebo představa koktejlu, to prostě není přirozené jídlo. Je to něco, co nemůžu pokousat a je to něco, čemu já nevěřím. Jo, tak teď zhubnu, ale pak se vrátím k normálnímu jídlu a jako co. A věřím, že mě někteří kvůli tomu ukamenují. Ale já to mám takhle a myslím si, že na každého funguje a vyhovuje i něco jinému. Každému z nás, protože každý jsme jiný a máme to jinak. Uzavírám. Doufám, že jsem řekla, co jsem chtěla říct. A teď bych si chtěla ještě zarozumovat na téma práce a volný čas. A kdo mě sleduje opět, tak ví, že zhruba mám tak 3 práce. První a hlavní, že jsem vychovatelkou na základní škole, plus tam mám nějakou administrativu. Druhé je, že fotím. A třetí je, že zpracovávám nebo tvořím sociální sítě jedné firmě. Plus ještě mám na Fleru obchůdek, ale jako tvořím nějaké takové, takže to je takové zhruba ty 3 práce. No a zjistila jsem, že abych udržela nějaký svůj životní režim, svoje utrácení a takové blbosti, tak opravdu mi ta jedna výplata nestačí, což je takové děsné zjištění, ale je tam i hypotéka, tam i splátka auta, takže to není jako nepředstavujte si, že já jdu a uvalím milion třeba na Aláču nebo někde v obchodě. Čím jsem starší, tím mě to nakupování baví méně. A opravdu zůstávám teďka víceméně u toho AliExpressu. Mám období, kdy mě to děsně baví, naplňuje se prostě k roztrhání a mám období takové, jako je třeba teď, že focení mě úplně až tak nebaví. Mám období, že chci v ty 3:30 přijít domů a mít čas sama pro sebe, pro přítele a pro svoje zájmy. Někdy mám takový den, že když vím, že ještě večer fotím, tak jsem taková přednasraná. Je to, že chci mít volno, opravdu nechci jenom dělat. Začínám si čím dál tím víc vážit svého volného času a chci si ho víc užívat, protože vemte si, že tahle ta workoholická doba, nebo já mám takové jako dost nájezdy na takový workoholismus, je o tom, že roky letí, mládí letí a pak si vzpomenete, že co, že vlastně, co jste si užili, kde jste byli, že jste vlastně byli pořád v práci a ani jste si možná nestihli ty peníze pořádně užít. A nebo jste se obklopovali blbostma, které vás dělají šťastné velice krátkodobě. A když si je koupíte, tak pak chcete další a další a vlastně se dostáváte do takového krysího závodu, že pořád vyděláváte, pořád si něco kupujete, ale jako kde, co. Chápu, že je nutné donést domů nějaký obnos peněz, abyste si zaplatili nájem, něco, jídlo, něco a tak dále. To určitě ano, ale pak si myslím, že už nastává doba, kdy už další věci jsou takovým nadstandardem a není třeba nutné mít úplně drahé značkové věci, anebo když už, tak ne jich mít 10 třeba. Takže já, když jdu třeba do obchodu, což už je teď málo, tak si říkám, jestli to vlastně potřebuju, vždyť jako mám úplně praskající skříně hader a řeknu si, no dobře, když si tohle koupím, tak budu třeba muset o jednou tolik fotit. A když si tohle nekoupím, tak budu mít prostě volné odpoledne pro sebe a pro přítele nebo pro kamarádky. Takže už to teď stavím na ty váhy. A můj problém je ten, že já to, že nic nedělám, považuji za flákání a flákání považuji za negativní věc. Takže já se teď sama v hlavě srovnávám, že si zasloužím ten volný čas, zasloužím si sednout jen s tou knížkou a opravdu nic nedělat. Já nevím, jestli to taky tak máte, ale chtěla bych asi tady hlavně v tomhle tématu vyzdvihnout, že bychom se pořád neměli za něčím hnát, kupovat lepší telefony, lepší auta, možná bychom se měli občas zastavit, posadit se, něco si opravdu přečíst, popovídat si s blízkými, setkat se s nějakými kamarády a zpomalit to životní tempo, protože říkám, rok uteče jako voda a pak si řeknete vlastně, že jste dlouho třeba někoho neviděli, co jste si vlastně užili, kdy jste se zrelaxovali, že jsme takovém opravdu krysím závodě, kdo víc, kdo dál a kdo lepší a je to celkem únavné a stresující a myslím, že
je opravdu fajn i teď v tom zimním období víc relaxovat, víc odpočívat, nabírat sílu, protože i ten nedostatek slunečního svitu mi dává pocit, že jsem jako unavená, spruděná ze všeho a to tělo si říká stop. Takže já jsem teďka to focení de facto omezila a věnuju se tomu, co mě dost baví. Všimli jste si, že jedou Project Life alba, nějaké knížky a teď budeme cestovat docela dost. Takže to mě hrozně moc naplňuje a jsem tam, kde jsem chtěla být. Dala jsem svému životu větší řád, protože jsem předtím měla nasekané focení ob den třeba. Teď jsem si řekla, že budu fotit maximálně dvakrát týdně. A ve dny, kdy třeba přítel má úřední dny, takže on ještě je v práci a já si pofotím a pak se můžeme věnovat sobě. Docela se mi tím ulevilo, mám ze sebe radost. Je to o tom, že když třeba podnikáte a daří se, tak těžko pak říkáte ne. Těžko se odmítají ty zakázky, protože ta vidina peněz je příjemná a je potřeba se naučit opravdu nebát se říci ne. Já vím, že je to až takové možná rouhání pro někoho, protože někdo se snaží těsně nastartovat biznis, ne až tak se mu daří, a já tady se jako chvástám, že odmítám zakázky, ale spíš je to o tom, aby jsme si srovnali, co je v životě důležitý a jednou nelitovali, že jsme víc času strávili v práci, než s těmi, koho máme třeba rádi. Nenabádám k tomu, abyste vůbec nechodili do práce, to ne, ale myslím si, že opravdu je zdravých takových těch 8 hodin v práci a pak se věnovat tomu svému. Já osobně úplně ze srdce nemám ráda, když někdo jako může nejlíp, třeba je mladý, zdravý člověk, ještě nevím, prostě mladý, zdravý člověk a nechce se mu. To jsou pro mě úplně nepochopitelné případy. Takže jo, choďme do práce, ale nevěnujme jí většinu svého času a rozdělme si ho do takových správných kastlíků. Doufám, že až tohle budu stříhat, tak z toho vyleze to, co jsem říct chtěla. Já vám děkuju za pozornost, budu se moc těšit na vaše komentáře, ať už budou jakékoliv, protože mě to asi nějak jako neuráží, nějaké takové stěry nebo tak. A budu se těšit u dalšího videa, jinak mrkněte na další videa. Případně pokud se vám líbilo video, dejte odběr, pokud ještě neodebíráte, já bych chtěla zajásat, protože se blížíme neuvěřitelnému číslu 5000, za což všem děkuju a určitě něco slavnostního vymyslím. A přeju vám krásný večer, den, cokoliv, kdy mě sledujete a budu se těšit. Ahoj!